Když jsem tě poprvé viděl, myslel jsem, že jsi dokonalá. A zamiloval jsem se. Pak jsem tě poznal a zjistil jsem, že nejsi. A miluji tě ještě víc. Slibuji, že pro tebe budu v dobách zlých i dobrých. Vykouzlím ti krásný úsměv na tváři. Obejmu tě a utru ti slzy. Dnes, má lásko, můj nejlepší příteli, si beru tebe a slibuji ti, že tu pro tebe budu v časech dobrých i zlých. Nemůžu ti slíbit, že to vždycky bude jen krásné. Přijdou i dny, kdy to bude těžké. Ale slibuji ti, že vždy budu stát při tobě a udělám vše pro to, abychom to spolu zvládli, abychom se opět společně mohli smát i stárnout. Stárnout ne vedle sebe, ale společně, bok po boku. Say that we'll be together, we'll be together, oh. All the ways you see through my heart, I know the good intentions, they won't last forever, won't last forever. Baru, seš můj přítel, když se směju, seš tady pro mě, když se nesměju. Hrozně ti přeju, ať jsi šťastná. Lukáši, našel jsi poklad. Starej se o ní, milujte se a hlavně buďte šťastní. Jestli někdo máte skleničku, zvedněte ji se mnou, kdo ne, tak aspoň pořádně zakřičte, protože už jsou svoji.